Hlavním cílem života v 21. století je zdraví. Proto existuje společnost, která podporuje zdravý životní styl. Biospace. Společnost Biospace má mezinárodní statut, veškerá práva a certifikáty pro distribuci většiny modelů InBody po celém světě. V květnu roku 1996 byla společnost Biospace založena. Začíná se věnovat studii složení lidského těla a jeho analýze. V září 1999 dosáhla společnost Biospace velkých úspěchů ve Spojených státech. V červnu roku 2000 otevírá Biospace americká a taktéž japonská centra. Společnost byla také zapsána do zdravotnické licence Kosdak a v listopadu 2005 dostává první cenu na veletrhu Expo na Kubě. V listopadu v roce 2006 obdržela společnost Biospace cenu Mocie v Koreji. Cena byla udělena ministrem pro podporu průmyslu a energetiky. Od roku 1996, kdy společnost Biospace vznikla, se během následujících více než 10 let mnohonásobně rozrostla a dosáhla vynikajících úspěchů ve zdravotnictví nejen na poli domácím, ale také mezinárodním. Lehce ovladatelná technologie přístrojů InBody firmy Biospace spočívá ve studiu vnitřní i vnější stavby a tvaru těla, svalů, tuku a nutričních hodnot v lidském těle. Technologii přístrojů InBody objevil a vyvinul specialista Dr. Ki-Chul Cha. Od roku 1976 studoval Univerzitu Yonsei v Koreji a v roce 1980 začal studovat mechanické inženýrství. Zabýval se také studií a zkoumáním lidského těla v technickém centru v Daerimu a od roku 1992 absolvoval postgraduální doktorské studium na Harvardu. Do roku 1970 existovaly pouze 2 studie, které podrobně popisovaly analýzu lidského těla. První z nich je metoda DEXA, takzvané dvojité měření rentgenem, a druhou metodou je vážení pod vodou, tedy hydrodensytometrie. Společnost Biospace vyvinula přístroje, které umožňují snadné, jednoduché a finančně nenáročné vyšetření pomocí bioimpedanční analýzy. Ve světě se praktikují tyto metody bioanalýzy. Za prvé, jednoduchá frekvence za použití 4bodových lepících elektrod. Za druhé, jednoduchá frekvence za použití 4 dotykových elektrod. A za třetí, multifrekvence za použití 8 dotykových elektrod. Vyšetření přístroji spočívá v měření hodnot a analýze celého lidského těla. Tyto 3 hlavní studie se velice osvědčily při diagnóze sportovců, obézních a starších lidí. V roce 1990 se dr. Ki-Chul Cha zabýval studií měření hodnot na Harvardské univerzitě ve Spojených státech. V tomto roce byla úspěšnost měření analýzy lidského těla téměř na 50%. Dr. Ki-Chul Cha zdokonalil zastaralé 4bodové jednofrekvenční přístroje na vylepšené multifrekvenční přístroje s 8 dotykovými elektrodami. A navíc díky těmto novým technologiím byly a jsou přístroje InBody lehce ovladatelné a také velice přesné. Jeden z posledních modelů společnosti Biospace, InBody 230, je vyroben tak, aby umožňoval snadné složení a přenášení. Díky této mobilitě si získal v České a Slovenské republice u zákazníků velkou oblibu. V současné době je to nejprodávanější model společnosti Lékárna Invest na českých a slovenských trzích. Na měření lidského těla v přístrojích InBody jsou využívány vysoké a nízké frekvence. Vysoká frekvence buňkou prochází, zatímco nízká frekvence buňku obtéká. V minulosti bylo velmi těžké měřit vysokými frekvencemi, proto společnost Biospace vyvinula ojedinělé přístroje InBody na měření těchto vysokých frekvencí, které navíc využívají metodu měření DSM-BIA, což je přímo rozdělující vícefrekvenční bioelektrická impedanční analýza. Společnost Biospace nabízí širokou škálu přístrojů InBody. InBody 720, 520, 330, 220 a populární model InBody 230. Speciálním modelem je přístroj S20. Ten umožňuje pohodlné vyšetření pacientů v leže. Jeden z posledních modelů InBody 230 je vyroben tak, aby umožňoval snadné složení a přenášení. Všechny tyto modely reprezentují vynikající a hlavně pohodlné a přesné měření složení lidského těla.
Lidské tělo se skládá z vody, proteinů, tuků a minerálů. Tyto 4 složky jsou základními komponenty tvořící lidské tělo a jejich vzájemná vyváženost je nezbytná pro naše zdraví. Společnost Biospace si vysloužila uznání na mezinárodním trhu technické expertízy. Abyste mohli pozorovat změny lidského těla pomocí kompoziční analýzy, je rozhodující podstupovat tuto analýzu pokaždé za stejných podmínek a teploty těla. Množství minerálů v těle nejde zjistit biometodou, ale přístroje InBody dokáží velice přesný odhad množství minerálů v těle a validita tohoto odhadu byla porovnána s měřením DEXA metodou. BMI udává ukazatele pro diagnózu míry obezity. BMI je určeno pomocí váhy a výšky a diagnostikuje počáteční obezitu. VHR je označení pro proporce pasu a boků. VHR je jedna z hodnot, kterou poskytují všechny přístroje InBody. Edema znamená nadměrné hromadění tekutin mezi tkáněmi. Výsledný lístek přístrojů InBody zahrnuje veškerá získaná data. Použitím různých barev dokonce rozlišuje špatný a dobrý stav. Navíc nám výsledný lístek ukáže doporučené hodnoty pro skladbu měřeného těla. Rovnováha hodnot svalů a tuku je velice důležitá pro udržování váhy a cvičení je nezbytné pro udržování svalů. Po měření získáme velice přesné výsledky, podle kterých se může zahájit léčba nebo sportovní trénink. Na zcela nových technologických základech byla společnost Biospace úspěšná v těchto zemích: Spojené státy, Japonsko, Kanada, Německo, Francie, Anglie, Itálie, Korea a v ostatních státech Evropské unie. Společnost Biospace má mezinárodní statut, veškerá práva a certifikáty pro distribuci většiny modelů InBody po celém světě. Na českém a slovenském trhu zastupuje společnost Biospace v celém rozsahu od roku 2006 firma Lékárna Invest, která tyto přístroje dodává do specializovaných lékařských a sportovních pracovišť a také do lázeňských zařízení. Mezi nejvýznamnější zákazníky z oblasti sportu patří Fakulta tělesné výchovy a sportu Univerzita Karlova v Praze, Fitness Studio Plaza v Bratislavě a Big One Fitness Brno. Uživatelé z oblasti zdraví a medicíny jsou Fakulta vojenského zdravotnictví Univerzity obrany v Hradci Králové, Centrum pro léčbu obezity ve Zlíně a v Košicích, Relaxační centrum ve Svaté Kateřině a další. Společnost Biospace se zviditelnila na veletrzích především v Koreji a Japonsku a poté i v dalších zemích světa. Produkty společnosti Biospace jsou známy hlavně svojí kvalitou, přesností a nízkými provozními náklady. Společnost Biospace je velmi oblíbená a úspěšná především v nemocnicích, sportovních klubech, fitness centrech a lázeňských střediscích. V Japonsku je společnost Biospace a její přístroje velice populární v ženských klubech, kde je opravdu nepostradatelnou součástí při speciálních programech na hubnutí pro ženy. Biospace zaujímá celosvětové prvenství v analýze lidského těla svojí technologií DSM BIA. Profesor Kichulcha svoji revoluční a jedinečnou metodu měření obhájil na mnoha vědeckých sympozích a získal za ní velké množství ocenění z celého světa. Od roku 2002 se společnost Biospace velice rozvinula, zlepšila a zdokonalila své produkty a také zdokonalila svou technologii DSM BIA, což je přímo rozdělující vícefrekvenční bioelektrická impedanční analýza. Každý zákazník má právo na ty nejlepší služby a má garanci nejlepší kvality všech výrobků od firmy Biospace. Díky těmto studiím a vynikajícímu zdokonalení jednotlivých InBody výrobků garantuje společnost Biospace maximální spokojenost, přesnost a úspěšnost na celém světě. Společnost Biospace získala díky přístrojům InBody vedoucí postavení v celosvětové zdravotnické oblasti. To ovšem neznamená, že tato společnost zde končí se svými průzkumy a zdokonalováním. Biospace spolupracuje se zdravotnickými zařízeními a organizacemi, kde má možnost nadále budovat dokonalejší přístroje pro spokojenost svých stávajících i nových zákazníků. Biospace a Lékárna Invest je váš partner ve zdraví. Jsme tu od toho, abychom rozvíjeli vysoce kvalitní produkty pomocí transparentní
kvalitního managementu a průběžných výzkumů a objevů. Kontaktujte nás na internetové adrese www.lekarna-invest.cz nebo na telefonním čísle 602 137 101.